Zdar, já jsem Sacrifice, Alex Zach a jsem nový jungler týmu SUA. Von Brett neměl manu, aby pokračoval dál, byť měl flash. GVčka najednou je v problémech, ten použil svůj Ghost a Sacrifice ho společně s Rufusem vyprovodí v dalším keři. Jsem student, chodím teďka na průmyslovku, ve volném čase chodím rád cvičit a dřív jsem hrál závodně volejbal. Sacrifice vlastně znamená to, co musí člověk obětovat pro to, aby se stal úspěšným ty hodiny práce. S tátou jsem hrál hodně jako malej Heroes of Might and Magic a Warcrafty a pak mi kámoš ukázal LOLko a od seasonu 3 a 4 jsme to začali hrát s kámošem a pak jsem měl pár pauz a tak. A před rokem jsem začal nějak jako kompetitivně a dostal jsem se do pár týmů a pak to šlo už samo. No. Moje role je jungler a když hraju třeba farming junglera, tak se soustředím na to, když se mi spawnujou kempy, abych byl co nejsilnější, abych byl to carry. A když hraju ganking junglera, jako Lee Sin a takhle, tak se soustředím hlavně na to, v jaký pozici je linka mýho spoluhráče, aby dokázal punishovat enemy a tak dál. Zajímavý sledovat tenhle play s tím teleportem na botlane. To je solo laner, to je Gragas, no. Který má explosive cask, který tam připravuje barely a může pohodit jedno nebo klidně oba dva hráče. A že jenom supporta, Zeusák si to odskáče jako první. Pěkně. Další, Sacrifice, kdo má problém, dobře. Je pak Vapod a Sacrifice klidu odskáče pryč. Kdybych nehrál jungly, tak bych hrál asi top lane, protože tam jsou hrozně hustý čempové jako Camille a Gangplank, který dokážou dát totálně 1v9. Oblíbený hrdina asi Lee Sin a Grace. Lee Sin mě strašně bavil kitem a vším už od začátku, ale teďka není úplně v metě. A Grace, protože je strašně OP, prostě speedrunuješ jungly a jsi silný. No. Tam už běží Lee Sin, běží, co to dá. Sonic Wave flash! A okamžitý kick. Kupuje jenom čas, Sonic Wave evidentně nebyl, nakonec skáže dopředu, ale skáče přímo do té miasmy. Přichází Petrifying Gaze, Tixen ještě stále kupuje čas, dobrý sidestep a přeci jenom 7-0. Můj nejoblíbenější hráč je Reckless, kvůli tomu, co všechno dokázal a jakou má mentalitu. A to, že dokázal změnit tým jenom kvůli tomu, aby dosáhl svýho cíle, to mi přijde naprosto úžasný. Ale i přesto můj oblíbený tým je Fnatic a chci za ně jednou hrát. Nejlepší zážitek asi když jsme dali ještě za Vikingy Creek reverse sweep SUBě ve druhé lize. To jsem si fakt hrozně užil. Nezní to trochu jako ujetě, že jsem si jako užil dát zrovna SUBě, jako, že jako tomuhle týmu jsem dal prostě. Je to takový dost surreal, no. Ještě před chvílí jsem prostě hrál s kámošem od turnaje. Koukal jsem na SUBa Instagram, jak měli bootcampy a všechno. A teďka jsem najednou tady prostě tam, kde jsem koukal ty legendy a je to fakt jako něco, no. Si myslím, že bootcamp je fakt super, no, v tomhle tom, že se vidíme prostě face to face. Můžeme spolu mluvit o těch problémech, nemusíme nic jako skrývat nebo něco takového a prostě můžeme celý den diskutovat jenom o tom, co nás jako zajímá v metě třeba takhle. Myslím, že to je fakt dobrý. Je to mega dobrá zkušenost tady být na bootcampu s těma lidmi, co jsem jako obdivoval a tak. Hlavně to má takový ten gamer vibe, že jo, když tady prostě jsme spolu a prostě hrajeme to solo queue, máme scrimy, je to fakt jako mega dobrý. Děkuju všem za podporu, snad vás teďka v tom splitu nesklamu. Speciální díky bych chtěl Daliesovi, který tady se mnou je, a tu základky, který mě podporoval už od prvního dne. A nezapomeňte nám fandit ve Splitu.